Dvoudenní festival Mozart na Moravě opět po roce zavítal do zahrady Mikulovského zámku a do barokního divadla ve Valticích. Tématem koncertu v Mikulově byly slavné italské melodie, kterých za večer zaznělo v podání sopranistek Terezy Mátlové a Moniky Somerové a tenoristů Michala Bragaňola a Paula Lardizzoneho opravdu dlouhá řádka. Nechyběly árie z oper samotného Mozarta, Giacoma Pucciniho, Giuseppe Verdiho, Pietra Mascagniho a mnoha dalších zvučných men. Jak vůbec festival v našem regionu vznikl? Tak byl to takový nápad pana Libercejta a mě. Začali jsme spolupracovat v rámci toho, že jsme se seznámili v plzeňském divadle při našem víně a z toho vznikla myšlenka teda, proč neuspořádat nějakou kulturní akci a něco pěkného tady u nás v našem regionu. Jak to bylo těžké? Jestli to bylo těžké, tak to víte, že ty porodní bolesti byly, bylo to náročné. Ono, to finále je krásné, ale mezi tím předtím, než to finále je, tak je to hodně práce, hodně úsilí. My si velmi vážíme těch umělců, kteří s námi vlastně jsou od začátku, což je Monika Somerová, Michal Bragaňolo, a snažíme se ten program stavět na nich. A samozřejmě, že každý ten výlet, ať to bylo do Vídně nebo do Itálie, tak sebou nese i další umělce, které se snažíme zařazovat, kteří jsou opravdu dobrý kvalitou, a to si myslím, že se nám zatím daří, ale rozhodně s těmi zakládají členy, jestli to můžu tak nazvat, bychom rádi pokračovali i dál. Jak už se stalo tradicí, na letošním ročníku zaspívala kromě věhlasných pěvců také mladičká pěvkyně Amálie Kováčová, která uchvátila nejen skladbou O mio bambino caro, která skvěle podtrhla její zvonivý hlas, ale také duetem s Monikou Somerovou, se kterou se zná už řadu let. Po konzervatoři jsem hned nastoupila do základní umělecké školy, takže já ty děti vnímám velmi ráda a strašně ráda je posouvám. A s Amálkou se známe už strašně dlouho a musím říct, že vůbec obecně s rodinou Kováčovou jsem nesmírně srostla a my jsme se poprvé viděli a všichni jsme cítili, že to je správně, že to tak mělo být. A s Amálkou je mezi náma takový zvláštní napětí, já to ani neumím popsat. A my jsme o tom už často s Amálkou i mluvíme, že to je zvláštní, jak kdybychom se znali z minulého života. Je to takový zajímavý. Právě Monika Somerová je součástí festivalu už od prvopočátku, kdy koncert doprovázelo pouze smyčcové kvarteto. Sama proto může velmi dobře zhodnotit, jaký kus pořadatelé i samotní účinkující za 3 roky ušli. Vy jste vystudovaná zemědělská inženýrka. Jak jste se dostala k opeře? Já jsem studovala ty dvě školy najednou. Já jsem studovala zároveň vysokou školu zemědělskou a konzervatoř a čekala jsem, co vyjde. Takže tak. Vy už jste trošku inventářem tady festivalu. Jak si myslíte, že se posunul od toho prvopočátku do tohoto ročníku? Nesmírně, protože my jsme první ročník hráli s kvartetem jenom a další ročník byl s větším orchestrem a teď to bylo i s opravdovým dirigentem a velikým orchestrem, takže se stále posouváme a za to jsem strašně šťastná a myslím, že jsme tady spíš takový všichni srdcaři a je to na tom vidět a cítit. Myslím, že je to určitě vidět. Jak se vám líbí tady na Mikulovsku a v tomto kraji? Já jsem, dokud neexistoval tento festival, tak jsem málo kdy zavítala na Moravu, protože to je pro nás dálka z Prahy v podstatě a jezdili jsme vždycky někam jinam. A od té doby, co tady byl první ročník, tak ty další druhý a třetí jsem si vždycky udělala týden předtím volno a strávila jsem tady celý týden. Takže já jsem nesmírně šťastná, že ten festival vznikl a že jsem poznala tak nádherný kraj. A já se tady cítím strašně dobře. Svým hlasem ohromila také sopranistka a představitelka Rusalky Tereza Mátlová, která se kromě opery a operety věnuje také muzikálu. Kdyby si ale měla vybrat, opera je podle jejich slov jasnou volbou. Dnešní koncert jsem začala s operou, ale samozřejmě i studia, všechno to bylo operní cesta, ale muzikál, takový ten, který vám dovoluje jít z toho operního světa, to je takový pro mě zpestření a je to zase svět trošku někam jinam, tam se pohybují vlastně zpěváci, kteří mají i takovou jinou mentalitu než těmi operáci, my jsme takový, potřeba, my neradi chodíme do neznáma, když to musím říct, že i s Michalem Bragaňolem jsme se potkali tady s dalším tenoristou ve světě muzikálu a je to takový zpestření a baví mě to. A co upřednostňujete, který žánr? A tak já samozřejmě upřednostně prostě opera, klasika je mého srdce šampion a je to to, co mi vhání slzy do očí a vždycky se mi to zahřeje srdce, ale musím říct, že samozřejmě asi bych řekla, že to, co je víc třeba in, je teď popina a nějaká tam takový muzikály a to, co vlastně poslouchá široká veřejnost. Ale já myslím, že je naštěstí je hodně velké zázemí
těch lidí, kteří mají rádi operu a vážnou hudbu a tak já myslím, že hudba je buď dobrá nebo špatná. Tereza Mátlová potěšila nejedno hudbychtivé ucho duetem s hvězdou veronské arény Paulem Lardizonem. Jak se vám zpívalo s vaším kolegou Paulem? Paolo, Italiano, Vero, já musím říct. A víte co, pro nás to byla premiéra, protože já ho znám samozřejmě jako velkou star a jsem moc ráda, že vlastně paradoxně tento večer jsem si s ním mohla zaspívat a velmi jsem se na tento večer těšila. Rodák ze sicilské Katánie byl letošním velkým lákadlem. A protože si prošel také čtyřletým obdobím na mnoha českých operních scénách, zajímal nás jeho názor na tuzemskou hudební úroveň. Penso che è di altissima qualità. E anche ho vissuto 4 anni in Repubblica Ceca e ho trovato sempre il massimo come qualità in tutti i teatri, da Pilsen a Praga, Liberec. Sono molto contento della qualità in Repubblica Ceca, veramente tanto, tanto alta. Je velice tedy spokojený a obdivuje a říká, že máme velmi vysokou kvalitu, uměleckou kvalitu a 4 roky Paolo žil v Čechách a vlastně zpíval po všech velkých divadlech, ať je to Praha, Ostrava, Liberec či jakékoliv, takže byl tady velmi spokojený. Do Mikulova ho přivedlo přátelství s uměleckým ředitelem festivalu Michalem Lieberzeitem, se kterým se poznal právě za svého působení v Plzni. A rozhodně prý nelituje. Devo dire che questo posto è meraviglioso. È bellissimo e sono stati tutti molto gentili con me e spero di poter tornare ancora perché è stata una bellissima esperienza. Říká, že toto místo je kouzelné a nádherné a doufá, že se sem zase vrátí. Stejně jako Monika Somerová patří mezi zakládající opory festivalu také člen pěveckého uskupení 4 tenoři Michal Bragagnolo. Za jeho pěveckou kariéru přitom tak trochu může zpěvák Stanislav Hložek. To je dlouhá historie, ale vlastně k tomu mě přivedl pan Hložek, který dělal tenkrát v Kotvě nějaký den dětí tam byl a mamka říká, běž tam taky zaspívat. Tak jsem tam šel zaspívat, on říká, člověče, ty máš talent, ty se tomu věnuj. Tak jsem šel pak do Bambiny de Praga, pak různě po různých učitelích zpěvu, až jsem se dostal na pražskou konzervatoř, pak jsem vystudoval HAMU, no a teď jsem tady. Na samotném začátku ho oslovil Michal Lieberzeit, který spojil všechny pěvce dohromady, aby mohli společně vytvořit jedinečnou akci, která v okolí nemá obdoby. My se už vlastně i s Michalem Lieberzeitem, který to zaštiťuje, a s Monikou i s Tereskou už se známe s Monikou 20 let, s Michalem se znám určitě taky tak 20 let, s Tereskou 12 let, takže už se všichni tak známe. A Michal Lieberzeit jednou měl takovou myšlenku, pojďte udělat něco takového jako kvázi André Rie. A říkám, tak to by bylo fajn, tak to nikdo nedělá. Takže jsme do toho šli. Před začátkem koncertu i o přestávce se mohli návštěvníci občerstvit v zámecké oranžerii, kde pořadatelé připravili jak něco k zakousnutí, tak i víno z vinařství Jarmila druhého pořadatele Miroslava Kováče. Víno z krajiny pod Pálavou si nenechali ujít ani samotní zpěváci. A jak se po víně zpívá? Krásně, no tak to nemůžu vlastně říkat, že jsem moc pil, že jo, ale skleničku dvě jsem si dal. Takže nevadí to hlasu. A tak trošku to vysušuje, musí to člověk zapít vodou, ale ne, po vínu se dobře zpívá. Každý ročník festivalu Mozart na Moravě má jasně dané téma. Po loňských muzikálových písních a slavných vídeňských melodiích přišly letos na řadu ty italské. Už teď je jasné, na co se mohou návštěvníci těšit v příštím roce. Já rád cestuju po celé Evropě i po celém světě a já si myslím, že je spoustu míst a kultur a hudebních stylů, které naši diváci tady v Mikulově můžou navštívit. Takže my jim chceme vlastně ty návštěvy těch míst zprostředkovat. Takže samozřejmě příští rok nás čeká paradoxně výlet do českých končin, ale já si myslím, že i Česká republika má co nabídnout, máme skvělé skladatele, i když jsme tak malá země, tak myslím si, že v tom hudebním oboru jsme velikány. Takže já budu moc rád za příští rok, pokud se povede, já věřím, že se povede a další rok už se mi rodí v hlavě a ten nebudu prozrazovat, ten až zase ten příští rok. Festival má ale kromě potěchy ucha i duše ještě jednu výraznou úlohu. Jeho neodmyslitelnou součástí je totiž od počátku nadace bojovníka MMA Jiřího Procházky BJP Foundation,
která pomáhá pomyslně bojovat o své zdraví vážně nemocným dětem. A letos pomáhala hned dvakrát. Letos to byla klinika dětské neurologie při fakultní nemocnici, dětské fakultní nemocnici v Brně. Paní docentka Ošlejšková si převzala šek na 50 tisíc korun a potom to byl jako minulém roce Masarykův onkologický ústav, který od nás dostal 150 tisíc korun a ten vlastně ten šek převzal zase pan profesor Svoboda, tedy ředitel tohoto ústavu. Po sobotním obřím úspěchu a ovacích ve stoje se festival přesunul do barokního divadla ve Valticích, kde v neděli zaspívala Tereza Mátlová spolu s Michaelem Kubečkou za doprovodu smyčcového kvarteta Mozartea Praga a klavíristky Kristýny Brchtlové na koncertě Mozart Gala. Mozarteum Praga se pořadatelům osvědčilo jako hudební těleso, se kterým chtějí spolupracovat i do budoucna. V podstatě každý ten ročník doprovázeli pěvce jiní instrumentalisté. My jsme tak jako hledali, aby jsme opravdu našli ty nejlepší z nejlepších, aby ten orchestr byl sehraný, a to si myslím, že se letošním ročníkem potvrdilo, že se nám podařilo. Já rozhodně v příštím ročníku chci pokračovat ve spolupráci s panem dirigentem Martinem Pešíkem a s orchestrem Mozartea Praga. Jenom abych doplnil, Mozarteum Praga je společnost, která se snaží Mozarta propagovat v České republice. Já i pan inženýr jsme členy Mozartea Praga a budeme se všemožně snažit, aby Mozart v České republice byl stále přítomen a živ. A co si do těch dalších let pořadatelé přejí? Hodně síly, energie, vytrvalosti, to, aby nás to stále bavilo, abychom teda stále vymýšleli ty nové nápady a posouvali ho dál. No a přejeme si samozřejmě hodně spokojených diváků, bez nich to nemá smysl, pro ně to děláme, aby je to bavilo a vraceli se za námi.